Bonton Home Video uvádí Bible pro začátečníky. Příběh můj slávy dávných dnů vám poví, jak zemi stvořil Bůh. Od mocných moří po nejvyšší štít, všem stromům tak vdechl právo žít. Teď písmo svaté slyš, tam psáno stojí, co chceš znát. Nejhezčí příběh, ten, který znáš, se zbožnou úctou rád posloucháš. Starým i mladým povědět nám nejhezčí příběh. Ten příběh, co znám. Stvoření světa. Adam a Eva v zahradě. Na počátku byl Bůh. Země byla pustá a temná. Bůh se díval na povrch světa. Nadešel čas, aby se něco stalo. Budiš světlo. A na zemi bylo světlo. Světlo nazvu dnem a tmu nocí. Nejdřív tedy byla tma, potom světlo. A to byl první opravdový den světa. Bůh však teprve začal. Dále bylo potřeba nad světem vytvořit oblohu a zaplnit jí oblaky. A to byl druhý den světa. Třetího dne Bůh oddělil vodu od suché země. Bůh vytvořil nejrůznější věci, které měly na zemi být. Vytvořil hory a skály, údolí, pouště i mořské pobřeží. Vznikly velké ostrovy i malé ostrůvky. Vznikly oceány, moře, řeky a jezera. Ale třetího dne následovaly ještě další věci, protože Bůh nebyl dosud hotov. Bylo na čase stvořit rostlinstvo. Bůh vytvořil vysoké stromy a nízké keře, révu, kapradiny, listy a květiny. Bůh dal všem květinám rozličné velikosti, barvy, tvary a vůně. Stejně tak všechny trávy, rostliny a stromy, které tvoří semena a plody, byly rovněž stvořeny třetího dne. Čtvrtý den vytvořil Bůh na nebi zářivé světlo zvané slunce, aby svítilo ve dne, a menší stříbřité světlo zvané měsíc, aby i v noci bylo trošičku vidět. Navíc Bůh přidal i miliardy hvězd blikajících do noci. Pátého dne stvořil Bůh k životu na této překrásné zemi některé tvory. Byli tu ptáci, a jiní ptáci. Thank you.
A ještě další ptáci. A v řekách, oceánech, mořích a jezerech se objevily ryby. Oceány byly plné různých druhů úchvatných tvorů. To byl konec 5. dne. Jenže Bohu zbylo ještě velmi mnoho práce. A tak 6. dne přišel čas vytvořit zbytek zvířat. Bůh musel ještě stvořit mnoho a mnoho zvířat. Velkých. I malých. Byla tu zvířata kropenatá, i rohatá, každé z božích zvířat bylo krásné. Tohoto 6. dne učinil Bůh ještě něco velmi významného. Stvořil prvního člověka. Ten člověk byl nazván Adam. Pak Bůh vdechl do Adama život. Kde to jsem? Buď vítán na světě, Adame. Kdo pak jsi? Já jsem Bůh. Rozhlédni se kolem. Dávám ti všechno rostlinstvo na zemi, všechna semena a všechny plody k užitku a radosti. I všechna zvířata. Nad nimi máš také moc. To vše můžeš používat, ochraňovat a starat se o to. Sedni si, no tak, sedni si, prosím. Bůh si vše prohlédl a byl spokojen. 7. dne pak odpočíval. Aha, je to velmi dobré.
Bůh chtěl, aby žil Adam v nejkrásnějším místě, jaké může existovat. Proto založil nádhernou zahradu, kde by Adam mohl být. Byla zvána Eden. Zahradou protékala velká řeka, která se pak dělila do 4 hlavních toků. Adam měl v zahradě za společníky zvířata. Promiň mi to. Co je? Hej! Adamovým prvním úkolem bylo pojmenovat všechna zvířata. Boží přání dobře znám. Všem tvorům ať jména dám. Bude s tím práce dosti velká. Musím být pilný jako včelka. A tak každičký den mám hlavu plnou jmén. Pro všechno, co dýchá, létá, chodí, to je sen. Krk dlouhý jako hrom okusuje strom, ten krký moc sluší, já to vím. Je hloupé jméno krkata, lepší bude žirafa, krásné, aniž to tuší. Přesně tak, jak má to být, kdo v džungli bude žít, ten musí respekt mít, jen jeden jí může vládnout král. Což dá tvůj jméno řev, mnohem lépe zní však lev, krátké, avšak výstižné. No tak dál jen, když krále už mám. Tam mávající věc, to křídla budou přec, a na příště jen ptáky budou nést. Ten malý bude stehlík, a je pštros ten velký, papoušek ten z drápy, má se lidskou řečí trápit. Myslím, že ten tvůj štít tě dobře ochrání, jen příliš ti brání vstát a jít. Dal bych ti jméno pomalá, líbí se mi bezmála, želva, to zní už lepší. Na mou duši ti sluší, je bezva. Pod vodou musím žít, snad na tisíce ryb, od velkých velryb po plže a humry. Dám bílé jméno Treska, zlaté karas dneska, ať drzí pulec tleská, že má být zítra žábou. Jen samé hop a skok, přes slouky, přes potok, ty uši mu sluší vážně moc. Tím sametovým ocáskem, ať mu říká celá zem, buď skokan, anebo snad šival, on však králík dnes má být, já vím. Ještě neskončil nám den a já už tolik jmen jsem rozdal novým zvířátkům, co znám. Už jen přes půl milionu dalších Vypadáte jako dobří přátelé. I já bych měl rád přítele. Adam musel toho dne pojmenovat mnoho zvířat. Byl velmi unavený tím, jak se snažil rozhodnout, komu dá jaké jméno. Bůh se díval na Adama spícího v zahradě a připadal mu velmi osamělý. Bůh rozhodl, že Adam potřebuje společnost. Někoho, kdo by s ním byl. Usoudil, že je na čase stvořit další bytost. A tak stvořil ženu.
No, co to? Buď zdrav. Buď zdravá. Totiž... Zdravím tě, totiž... Jo. Kde to vlastně jsem? Tady. Tady jsi v boží zahradě. V zahradě zvané Eden. Je to tu velice hezké, uvidíš. Toto jsou mý přátelé. To je opice, a to je pes, a to je... Tobě jsem dosud nedal jméno. Myslím, že i ty potřebuješ nějaké jméno, ne? Jak se ti líbí Eva? Oh, ano, to je moc hezké. Eva, líbí se mi. A líbí se mi i toto místo. Mně také. Bůh tu zahradu vytvořil pro mě. Totiž pro nás, abychom tu žili. Všechno je tu hezké a můžeš jíst, na co máš chuť a... Ne tak docela. Ty víš, kdo to byl? To byl Bůh. Ne? Bůh je ten, kdo nás stvořil. V rajské zahradě je jedno ovoce, které nesmíte jíst. Ano. Toto je strom poznání dobrého a zlého. Můžete jíst ovoce ze všech ostatních stromů v zahradě, ale ovoce z tohoto stromu jíst nesmíte. Tak dobře, z tohoto stromu poznání nic nejíst. V žádném případě nic nejíst. Chápu. Z čehokoliv jiného se v zahradě jíst smí, jen ne z tohoto stromu. Ze stromu poznání rozhodně ne. Dobrá. A tak žili Adam a Eva v rajské zahradě velice šťastní. Až jednoho dne... Jsem tak šťastná, není to sen, trhat si ovoce po celý den. La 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 la. Jak se máš? Víš, že jsi mě polekal? Buď zdrav. Pověz, jak ti říkají. Což, ty to nevíš? Já jsem had. Rád tě tady vidím. I mě těší, že tě vidím. Hezký den, že ano? Moc hezký den. Pěkný strom, že ano? Moc hezký strom. Pěkné ovoce. Já už musím jít. Ne, nemusíš. Vždyť se teprve pomalu začínáme poznávat. Nechceš snad zranit mé city, že? Ne. Dobře, protože chci, abychom se stali výbornými přáteli. Jak jsem ti říkal, je to velice pěkné ovoce, že ano? Můžeš ho ochutnat, chceš? Ochutnat co? Však ty dobře víš, o čem mluvím. Pěkné ovoce z tohoto stromu. Můžeš si ho vzít. Pěkné ovoce z tohoto stromu? Ne, to si nesmím vzít. Smíš, ale ano. Je to snadné. Chutná opravdu znamenitě. My máme zakázáno ho jíst. Bůh to řekl, také řekl, že se dostaneme do nesnází, budeme-li jíst toto ovoce. Ne, nebudeš z toho mít potíže. Bůh nechce, abyste jedli ovoce z tohoto stromu, protože když ho sníte, budete příliš chytří, jako Bůh. No tak co tedy? To jsi tak zbabělá. Ne, nejsem zbabělá. Dobře, tak proč to hned neskusíš? Jenom jedno
malilinkaté ochutnání. Bůh si toho nejspíš ani nevšimne. A jak povídám, toto ovoce je neuvěřitelné. Ne, opravdu to nejde. Nepovím to. Jen ochutnej. No, pokud mě to vážně nezabije a budu potom chytřejší, snad jen zlehka ochutnám, jen si tak líznu. Ani si vlastně pořádně neukousnu. Co je na tom zlého? Moc dobré, že ano. Musím o tom rychle povědět Adamovi. Adame! Adame! Nikdy neuhodneš, co se stalo. Co, Evo? Víš, to ovoce. Jaké ovoce? Víš, to, co jsme neměli jíst. Co s ní má být? Snad si ano? Ano, jedla. Jak jsi to mohla udělat? Adame, je opravdu skvělé. Chci, abys ho také ochutnal. Tamhle ten had mi všechno pověděl. Vzala jsem si jen kousíček, to je všechno. Ale když budeme to ovoce jíst, dostaneme vyhubováno. Dostala jsem snad, Adame? Nedostala, zatím ne, Evo. Vezmi si malinkatý kousíček, Bůh se možná ani nedívá. No tak, do toho. No, já nevím, bylo to dobré, ale najednou mám jakýsi podivný strach. Připadám si, nevím, jak to říct, nějak nahý. Pro pána, vždyť já jsem nahý. No ne, já jsem také nahá. Tak tohle je lepší. Dřív nás to ani nenapadlo. Je to tady. Myslím, že přichází Bůh. Tuším, že budou potíže. Velké potíže. Řekl bych, že to pěkně schytáme. Schováme se. Adame, Evo, co to děláte? My se schováváme. Proč? Nechtěli jsme, abys nás viděl. Provedli jsme špatnost. Báli jsme se. Jak jste se ty věci dozvěděli? Jedli jste ze stromu poznání dobrého a zlého? Tedy ano, ale byla to její vina. Ona mě navedla. Já za to nemůžu. Navedl mě a přemluvil tamhle ten had. Jsem nespokojen. Neposlechli jste mě. Je nám to líto. Je nám to opravdu moc líto. Já se ničeho nebojím. Co by se mi mohlo stát? Ty, hade, se budeš navždy plazit po břiše a jíst prach. Ne! Budeš se bát lidí a lidé se budou bát tebe. To je tvůj trest na věky. A vy, Adame a Evo, jelikož jsem vám věřil a vy jste mě neposlechli, musíte rajskou zahradu opustit. Zde jste vedli pohodlný život, ale venku tak snadný nebude. Budete muset těžce pracovat, nejen vy, ale i vaše děti. Poznáte, co znamená bolest a utrpení. Zde máte několik kusů oděvu, aby vám nebyla zima, až opustíte zahradu. A teď jděte. Seslal ke vchodu do rajské zahrady anděla s plameným mečem, aby se Adam s Evou nemohli nikdy vrátit. Ovšem přestože Adam a Eva Boha neposlechli, přestože museli opustit zahradu, Bůh je stále miloval. Je mi to moc líto, Evo. I mně je to líto, Adame. Myslím, že teď jsme úplně sami. To bych neřekl. Tak tedy začal pro Adama a Evu nový život za branami rajské zahrady. Od té chvíle se v jejich životě střídala radost a smutek,
dobré i špatné věci. Ačkoliv se Adam a Eva již do rajské zahrady nesměli vrátit, Bůh je neopustil. Nepřestával nad nimi bdít a šli kamkoliv. V českém znění Gustav Bubník, Jiří Plachý, Bohdan Tůma, Sabina Laurinová, Bedřich Šetena, Jaroslav Horák. Překlad Lidmila Hrůzová, texty písní Petr Čejka, zpívala skupina Přehmaty. Zvuk Tomáš Bělohradský. Dialogy a režie Soňa Bubníková. Pro Bonton Home Video připravila tvůrčí skupina Josefa Petráska. Vyrobilo studio Budíkov 1997. Nejhezčí příběh, ten, který znáš, se zbožnou úplně.